Začátkem nového měsíce bude zveřejněna série dat PMI z Británie, Číny a Spojených států. Ve středu bude zasedat kanadská centrální banka a investoři neočekávají, že by banka měla zasahovat do stávající měnové politiky. V pátek budou zveřejněna data z amerického trhu práce NFP spolu s růstem mezd a nezaměstnaností za měsíc srpen. V pondělí bude v Číně zveřejněno PMI za výrobní sektor. To se již druhý měsíc v řadě drží pod hranicí 50 bodů. Obchodní spor mezi Spojenými státy a Čínou byl nedávno opět vyhrocen poté, co Čína zavedla nová cla na americké dovozy. Donald Trump v reakci oznámil další zvýšení cel o 5% na některé dovozy z Číny. Podle čínského vicepremiéra by se však mohly obě země vrátit v září zpět k jednacímu stolu. Spojené státy však podle všeho neustoupí ze svých požadavků a budou pokračovat v tlaku na Čínu. Americká agentura ISM v úterý zveřejní data výrobního PMI ve Spojených státech. Výrobní sektor v USA, podobně jako v ostatních zemích, prochází ochlazením. Poslední čísla PMI z USA klesla na nejnižší úrovně od září roku 2016. Zpomalující expanze ve zpracovatelském sektoru upozorňují na horšící se kondici v domácí ekonomice. Poslední čísla dostala pod tlak americký dolar a zveřejnění fundamentu bude opět zajímat především investory na americkém dolaru. Britské PMI od začátku roku stagnuje kolem úrovně 50 bodů. Již čtvrtý měsíc v řadě se dokonce drží na touto úrovni. Za měsíc červenec dokonce překonalo předpovědi analytiků, což je pro britskou ekonomiku pozitivní především, protože se jedná o její klíčový sektor. Navzdory zlepšení zůstává sektor služeb hluboko pod svým dlouhodobým průměrem. Ten stojí za 80% celkového HDP v Británii. Ve středu bude zasedat kanadská centrální banka. Většina investorů však neočekává, že by banka změnila svou dosavadní měnovou politiku. Poslední zpráva banky zdůraznila odolnost domácí ekonomiky, i když ostatní centrální banky přizpůsobují měnovou politiku horšícímu se ekonomickému výhledu. Jedním z důvodů, proč banka ponechává sazby beze změny, je i stabilní kanadský dolar nebo inflace na 2%. Maloobchodní prodeje v České republice rostou i během letních měsíců. Lidé utrácejí především za oblečení a obuv, kde tržby vzrostly o 17%. Tuzemská ekonomika v letošním roce roste sice mírnějším tempem, stále však odolává turbulencím ze zahraničí. Díky silnému trhu práce a růstu mezd pokračuje v růstu také spotřeba domácností, jakožto klíčový prvek ekonomiky. Nejnovější čísla maloobchodních prodejů budou zveřejněna ve čtvrtek. Ve Spojených státech bude ve čtvrtek dopoledne zveřejněn předstihový ADP report o zaměstnanosti. Report sleduje změnu zaměstnanosti mezi menšími podniky o maximálně 49 zaměstnancích. Pravidelně předchází pátečním datům NFP a jeho zveřejnění může ovlivnit obchodování na americkém dolaru. Již tradičně jako každý první pátek měsíci budou zveřejněna data z amerického trhu práce. Nezaměstnanost vzrostla o 0,1 na 3,7%, kde se drží již druhý měsíc v řadě. Pozornost investorů se bude mimo report NFP ubírat hlavně k tempu růstu mezd. To již několik měsíců stagnuje, ačkoliv v červenci mírně zrychlilo na 3,2%. Data mají velmi vysokou relevanci pro americké akciové indexy a americký dolar. Jejich poslední zveřejnění mírně pomohlo americkému dolaru právě díky zrychlení mezd. Souběžně s americkými daty budou zveřejněna data z kanadského trhu práce. Forexové obchodníky bude především zajímat reakce na měnovém páru USD/CAD. Poslední data však nedopadla příliš příznivě a kanadský dolar se dostal pod prodejní tlak. Počet zaměstnaných totiž nečekaně klesl o 24 tisíc, ačkoliv se očekával nárůst o 12,5. Míra nezaměstnanosti tím pádem vzrostla na 5,7%, kde byla naposledy v měsíci dubnu. Později odpoledne bude v Kanadě zveřejněn tzv. IV PMI, který může také ovlivnit vývoj na kanadském dolaru. Nejsledovanější událostí minulého týdne bylo zasedání zemí G7. Petře, můžeš nám prosím přiblížit výstupy z tohoto summitu? Jako nejzásadnější témata zasedání G7 prodlouženého víkendu můžeme bezesporu považovat téma číslo 1, což je Irán. Následují témata požáry v Amazonii, Brexit a celní válka. Pokud se týká Iránu, Spojené státy, jak dobře víme, uvalily na Irán za poslední rok poměrně trojí a silné
a velmi silné sankce. Shodli se všech 7 států plus Donald Tusk za Evropskou unii, tudíž 8 členů kulatého stolu, se bezesporu shodli na myšlence, že Irán by neměl do budoucna disponovat jadernými zbraněmi. Tím pádem se všech 7 členských zemí G7 plus s předsedou Evropské rady Donaldem Tuskem jednoznačně shodli, že by Irán neměl do budoucna obohacovat uran a pokračovat v jaderném programu. Další velké téma, které jsem v úvodu avizoval, jsou právě požáry v Amazonii. Prezident Bolsonaro se za poslední rok, kdy byl zvolen prezidentem Brazílie, rozhodl, že dá zelenou některým neúplně transparentním těžařům. A tito samozvaní, paradoxně vládou podporovaní zemědělci, chtějí přetvářet Amazonii a deštné pralesy právě vypalováním na mýtiny. Mýtiny pak následně využívají ke konvenčnímu pěstování některých exotických druhů, které potom mohou na černém trhu zpeněžit či pro pícniny či masný dobytek. Předposlední téma, které nesmíme vynechat, je pochopitelně Brexit. Na G7 se hovořilo o Brexitu poměrně dlouho. Boris Johnson byl poměrně často v komunikaci s Donaldem Trumpem, který deklaroval to, že jakmile k Brexitu, k 31. říjnu tohoto roku skutečně dojde, tak následně začne vyjednávat o bilaterálním vztahu s Velkou Británií. A Boris Johnson se jasně vyjádřil, že pokud Evropská unie nebude souhlasit se změnami podoby dohody ohledně Brexitu, tak vůči Evropské unie bude chtít snížit dluh ze 39 miliard liber na 7, maximálně 9 miliard liber. Poslední bod a jeden z nejdůležitějších bodů ostře sledovaného summitu G7 byla nepochybně debata ohledně celních podmínek. Spojené státy deklarovaly, že budou chtít zavést 5% daň vůči Číně a jejímu exportu do Spojených států v horizontu několika málo týdnů. S tím, že Peking uvidíme do budoucna, jestli bude zavádět znovu protiopatření. Během summitu G7 ale převládal názor spíše uvolnit cestu mezinárodnímu obchodu a nebýt tak ostře vymezen mezi dvěmi státy, které právě mají někdy bohužel tu moc globálnímu obchodu spíše házet klacky pod nohy. Dobrý den. Z pohledu technické analýzy dnes okomentuji situaci na vybraných měnových párech, na indexu S&P 500 a na ropě WTI. Trochu zblízka se dnes podívám na kukuřici. Měnový pár USD/JPY se již čtvrtý týden v řadě drží na důležitém weekly supportu. Investoři ještě stále využívají japonský jen v období zvýšené nervozity na trzích jako bezpečný přístav pro své finance. To se podepisuje mimo jiné na zvýšené volatilitě a silné provázanosti měnového páru USD/JPY s akciovým indexem S&P 500. Australský i novozélandský dolar reagují na stabilitu a prosperitu Číny. Austrálie i Nový Zéland jsou na Číně z obchodního hlediska poměrně závislí. Neustále spory a eskalující obchodní válka mezi USA a Čínou stojí za dlouhodobým downtrendem na obou dvou hlavních měnových párech. Na novozélandském dolaru jsme svědky testování stále nižších low. Na australském dolaru se vytváří dvojité dno. Pro dlouhodobější spekulaci na long bychom však museli vidět prorážení důležitých rezistentních oblastí. Index S&P 500 se již čtvrtý týden v řadě, stejně jako USD/JPY, pohybuje za zvýšené volatility do strany. Do trhu proudí pozitivní i negativní zprávy, v jejich tónu se hýbe také index S&P 500. Série pozitivních zpráv, které do trhu proudily po summitu G7, zatím udržely index na silném supportu. Zvýšená volatilita sebou nese zvýšené riziko při spekulaci jak na long, tak na short. Ropa je stejně jako káva, bavlna nebo měď vtažena do sporu USA a Číny, což se podepisuje na její volatilitě. Ropa WTI se však stále pohybuje ve středu cenového rozpětí mezi 50 a 60 dolary za barel, což je aktuálně férová cena, alespoň z pohledu velkých spekulantů, kteří sice drží o 200 000 kontraktů více do longu než do shortu, ale nejsou na extrémech. Nyní bych se rád zblízka podíval na kukuřici, která se aktuálně obchoduje za 360 centů za bushel. Kukuřice se vrátila zpět do rovnovážné oblasti a mnohé obchodníky by mohlo nyní zajímat, zda je kukuřice opět zralá na nákup. Kukuřice zažila v posledních 3 měsících strmý růst i pád.
Vrátila se do oblasti předchozího iniciačního pohybu a začíná se uvnitř dlouhodobé oblasti hodnoty usazovat. Commercials začínají z pohledu COT indexu kukuřici znovu nakupovat, ale hodnoty kolem 50% ještě nejsou zdaleka vyhrocené. Hedgers, část obchodníků Commercials, se aktuálně zbavují svých shortů, kterými se jistili při silném růstu před 2 měsíci. Velcí spekulanti se nacházejí v blízkosti střední hodnoty a od posledního reportu dál navyšují své shorty. Mají tak poměrně volnou cestu k dalšímu snižování cen kukuřice. Sezonalita je dle 5 a 15 letého průměru stále příznivá na short, případně na stabilizaci kolem aktuální ceny. Za poslední výrazný pokles ceny kukuřice může VASDE report, který indikuje možnou vyšší očekávanou sklizeň. Poptávka po kukuřici nijak zvlášť neroste a podmínky pro obchod zatím splněny nejsou. A to by bylo pro dnešek z technické analýzy vše. Další podrobnou technickou analýzu nalezete na stránce Bossa Info v sekci videokomentáře. A za celý tým Bossa vám přeji úspěšný obchodní týden. A pro ty z vás, kteří rádi soutěží, jsme si připravili soutěžní otázku o 2 hodnotné ceny, a to knihu Úspěšní obchodníci od Katie Lien a 2 lístky do kina. Zajímá nás, kolik se za měsíc srpen podařilo americké ekonomice vytvořit pracovních míst, takzvaný NFP report. Vaše odpovědi pište do komentářů pod video aktuálního benchmarku na facebookových stránkách společnosti Bossa, a to do pátku 14 hodin 29 minut. Knížku a 2 lístky si odnese ten, kdo bude svým typem nejblíže aktuálnímu výsledku. Tímto vám přeji v typování mnoho úspěchů.